výjimečnost produktu spočívá v tom, že vlastně jsme konstrukční software, který je určený pro tesaře, pokrývače, výrobce spodů. A vlastně ten jsme vytvořili modul, který umí přímo importovat vlastně takzvaný mračnou vodu. Takže z 3D skeneru, který tady můžeme vidět u nás na stánku, vlastně naimportujeme zaměření a to zaměření můžeme plně využít pro rozkreslení té konstrukce, zjištění deformací stavu té budovy, té střešní konstrukce a podobně. Ta unikátnost je v tom, že právě to zpracování toho obrovského množství dat, který je v řádech milionů i miliard bodů, je samozřejmě velmi náročný, ale sama udělá svůj vlastně systém, kdy z toho mračna bodu udělá svůj interní formát a ten vlastně umožní to, že já i s touhle velkou datovou, jakoby velkým datovým objemem můžu pracovat bez problémů v tom procházet a využívat to dál. Nicméně SEMA software nyní umožňuje díky tomuhle tomu modulu zaměření konstrukce, zpracování výrobní dokumentace, materiálové vlastní vizualizace pro zákazníka a výrobní dokumentace pro ruční výrobu, tak i pro CNC stroje, všechno vlastně v jednom softwaru implementovat. Kompletní zakázky.